Tak první poločas byl z naší strany hrozný. Sice jsme dali gól a vedli jsme 1-0, ale pořád jsme byli pod tlakem. Potom druhý poločas už se zlepšil, dávali jsme góly a už se nám hrálo dobře v druhém poločase. Neuměli jsme si moc přihrát, pořád jsme to dávali vzduchem. Málo jsme se dostávali do zakončení. Víc jsme se uklidnili, dávali jsme si do nohy. Více jsme zakončovali a už padaly ty góly. Tak tam přišel centr ze strany. Dušan to hlavičkou prodloužil a já už jsem střílel do prázdné branky, takže to bylo celkem lehké. Tak spolupracuje se mi s ním velmi dobře. Dobře se tam zastupujeme, točíme se tam. Když hraju v obraně, tak on dobře jezdí na lajně a naopak. Je to dobré s ním. No tak v prvním poločase to bylo takové nic moc a v druhém to jsme hráli všichni dobře, takže nemůžu určit nikoho, kdo by hrál špatně, nebo kdo by hrál nejlíp. Tak když jsme hráli proti Albrechticím, tak jsem dostal šanci od začátku, toho jsem využil. Hrál jsem celý zápas, tak jsem dostal šanci i dneska, když jsem hrál taky celý zápas. Tak všichni kluci to určitě brali poctivě a pokud tam šli, tak se určitě šli jenom podívat. Brzo šli domů, aby se vyspali na dnešní zápas. Tak je určitě pěkný, ale hlavně to musíme udržet a co nejdřív si musíme zajistit postup. Že jsme první v tabulce.